Jaký jsou první dojmy po přestupu do Sparty? Tak těším se a prostě bude to pro mě další výzva, další posun v kariéře a doufám, že to tady zvládneme. Jak dlouho se vlastně o tom přestupu jednalo, jak dlouho si věděl, že o tebe Sparta má zájem? Tak už to bylo nějak rozdaný na konci sezóny a teďka už se to nějakých 14 dní, myslím, nedávali nějaké podmínky mezi klubama. Co bylo takový to největší lákadlo, který tě do Sparty přivedl? Tak sama ta Sparta, protože klub to je velký a myslím si, že pro každého je čest tady hrát. Ty cíle, čeho by si chtěl ve Spartě dosáhnout, jsou jaký? Tak určitě chceme vyhrát nějakou trofej, takže si myslím, že tady jsou cíle dané ty nejvyšší a zatím si půjdem. Je tady poměrně velká brankářská konkurence, David Byčík, Florin Nica, tak jak se obáváš nebo těšíš na to vybojovávání si místa v sestavě? Já se na to těším, prostě ta konkurence je potřeba a já jsem na ní byl zvyklý vždycky, takže pro mě to problém nebude a těším se na to.